Čau lidi, já jsem Gen a vítejte u další části mého let's playe na hru Medieval na PS4. V minulém díle jsme byli v těch tůních, tůně starodávných mrtvých. A teď nás čeká level s názvem The Lake. Nebo i jezero. Toto byl jeden z mých oblíbených levelů. Takže se těším, jak bude vypadat tady v tom novém zpracování. Jsou tady taky takové úzké lávky, takže si budeme muset dávat pozor. Look at you. It must be 500 years since you were last on my ferry. You don't look a day over 400. Now, here we are. Zarok's magic has caused the lost mythical town of Melamede to rise in this watery grave. See you soon. Aha, takže tohle město, to město Melamede se potopilo. Ale ta Zeroková magie způsobila, že se zase vynořilo. Stejně jako mrtví povstali, tak potopené město se znovu vynořilo. Ano, tady ty oči musíme prostě zničit, protože oni, když nás uvidí, tak přivolají další, takže... Moment, vezmu si něco jiného, ale... Enchanted Sword. Zkusíme to kopí si nechat, no, uvidíme. Když tak si ho pak změním. Je, rybičky. Hohoho. Tenhle level se mi líbí. Tu máš očičko. Zavři oči a běž spát. Damn it. To jsou takové ty kamery úplně. Došlo mi emovu, damn it. Tady očičko. Vypíchni ti očičko. Co je? Toto nejde? To není očičko, to je něco jiného. To je plivátko nějaké, tady na mě plive. Ano, vyjal. Co to je za zvuky tady? Něco šplouchá. To bylo jako všechno. To já šplouchám, aha. Tady nic nebylo. Jako, úplně už si to jako nepamatuju, ale... Musím si změnit weapon, no. Nula. Ne. Já si musím nechat sword. Tak. Výborně, výborně. Pojď rybičko, neboj se. Jen si vyskoč. Tady jsou taky sice úzké lávky, ale není to tak jako strašné, jak v tom Pulse of the Ancient Dead. Ježiš, tady mám nějakýho žabáka. Ano, já bych se mohl podívat do bestiáře. Damn you.
Moment, tady máme zavříno. Tady nejsme vítáni. Já musím něco vyřešit jinde. Aha, tam je ještě něco. Tady to je takové trošku bludiště. Ne, tady jsme přišli. Aha. Jeje. Takže tudy. Tudy vede cesta má. Já jsem říkal, že se kouknu do toho bestiáře, že? Takže podíváme se na ty nové přírůstky. Friends nemáme nové. Enemies. Jo, to je z předchozího levelu. To byli ti takový ti rytíři, kteří nešli zabít jinak, než zhodit do té tůně. Tentacles. Chapadelka. Dobře. Tady ti bahnití rytíři. Ghoulové. Ano, a tady máme už Lake Fish Monsters. Watchers. A Mellow Meat Guardians. A bossové? Nic. Takže tak. Je, tady ten vír, ano. Tam pak musíme spadnout, jestli si to dobře vzpomínám, ale musí napřed zmrznout, aby jsme se neutopili. A pak tam hezky, krásně sklouzne, ne? Nemusíš short. S energií jsem na tom jakože výborně. Pohoda. Nemusím se vůbec bát. To oni se kryjou. To je... Očičko, zhasnu tě. To nejde? A? Potřebujeme runu. To jsou potvory, oni se vždycky tak zakuklí do toho svého pancíře. Jen oddalují nevyhnutelné. Tady se nedá ani nějak uskakovat, moment, proč nemám štít? Až teď jsem si to uvědomil, že vůbec nemám štít. Tam jsme byli. Já to projdu postupně tak všechno, takže tak. Ve směru hodinových ručiček. Jo, tady máme runu, ano. Jo, zdravím vás. Co jo? To jsem si říkal, jak na tom jsou s energií dobře. Topkový vír. Tady máme, ano, rovná. Tady bude ambush nějaký. Že jo, pojďme. Pojďte. Nikdo nic? The crystal contraptions that surround the whirlpool can freeze its dangerously turbulent waters. Jasné. Prostě tady tyhle contraptions, ty zařízení, dokáží zmrazit ten vír. Ale potřebujeme
zprovoznit všechny čtyři. Říkaj, co jsem to vzal za runu? Zelenou? Prostě jo. Ne. Fialovou. Já jsem vůbec. Zelenou už jsme tam dali. Takže tak? Ano. Nikdo nic? To jsem rád. Tady už asi vyčerpáme pramínek. A tak pořád jsem na tom slušně, no. Tady toto mám? To asi nemám. Mi chybí Chaos Rune? Já se musím vrátit, tam jsme něco vynechali někde. Někde se stala chyba. Musím to tu důkladněji prošmejdit. Někde jsem něco zapomněl. Tam ještě co si na druhé straně. Aha, já jsem si nevšiml vůbec těch dveří. Ty jo. To jsem celý já. Tak. Once sought to harness the power of crystals found in the caverns below. Aha, tam už je. Now, Zarak seeks to unlock the ano. Secrets of this arcane science. This mine shaft leads deep into the earth to certain doom. Crystal caverns. Stairs. Ano, to bude hned pak další level, ale. Já ještě bych se měl vrátit potom do začarovaného lesa znovu, protože tam je jeden level, který jsem ještě vynechal. Demit. Co je? Já z tudma nevylezu, nebo co? Demit. No to dobře, tak tady máme tu runu, no. Tam je, to už je cesta do jiného levelu. Takže to ne. Se musíme vrátit. Tu ještě. Mellowmead. Jsem zapomněl, že se to městečko jmenuje Mellowmead. Tak. A je to tam. Ano, už to zmrzne. Bude nějaká přepadovka? Nebude? Ho, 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 ho. Tam skočím s rozběhem. Geronimo! What? Co to bylo? Oh, tady je to krásné. Tady jsou ti sloni, no byli tam v tom originále. Tu nejsou ti sloni? Je tam, tam je.
Super. Vypadá to pěkně. Je, tady máme kalich, ale já nemám naplněný. Hned ho naplníme. Musíme si naplnit kalíšek. Out of ammo. Damn it. Oni si kryjou. Tak jinak, takhle. Tohle na vás platí, co? Co je odolná toha věď? Tak jo, vemu si čelis. No, tudy ne. Tak jo, tady jsou ty dveře, ale potřebuji. Kde jsme to nechali? Jo, tady. Moment. Tudy. Čelis, ano, thank you. A jak se teďka vrátím, no? Tady ty dveře musím nějakým způsobem otevřít. Jo, tady. Tady otevřeme bránu. A můžeme pryč. Výborně, výborně. Moment, kudy se šlo pryč? Tam tudy? Ty už tohle level tak dobře neznám, no. Ano. Yeah. Hall of Heroes. Tak to bylo jako jeden z mých oblíbených levelů. Super. Ano, konečně dostaneme ten sword, ten modrý sword. How are you doing? Finally.
Now then, have you got yourself a magic sword? Magic sword, ten budu používat asi nejvíc. What? Daniel, man, you can't go into battle against an army of undead without a magic sword. Here, take mine. You'll never have to sharpen another blade, or my name's not Dirk Steadfast. Dirk Steadfast. It's not enough to have a magic shield, you know, no matter what that soft ticky stern card says. Good lad. Why, I'd sooner go into battle holding a tea tray than carry that weedy Gale's shield of his. Dawaj, dawaj. Ano. Teď teprve začíná ta pravá legrace. Juhu! Toto je nejlepší meč ve hře. Yeah! Super, tak jo. Tak teď mám dilema, jestli se vypravit v příštím levelu do Crystal, tady Caverns. Crystal Caves. A nebo jestli se vrátit do Enchanted Earth. Takže uvidíme se v dalším díle, kde se rozhodnu. Já jsem Gen. Mějte se a čau.